Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Film vypráví příběhy lidí, kteří přišli do Čech za prací. Hlavní hrdina je Gruzínec, většina těch ostatních tak jsou z Ukrajiny. A je to o tom, jak ty jejich představy, jak se tady u nás budou mít líp, a že někde je tráva zelenější a že vlastně na západě je všechno lepší. Skoro zvanit nikdo nebude. Tak jak narazí nám tvrdou realitu toho, že se tady snímá ten svět moc nemazí, nikdo na ně nečeká, že možná to nejcennější nechali daleko za sebou doma. Kapajte, skazali. Je to kombinace herců z východního prostředí a reálných dělníků z Ukrajiny, neherců a lidí, kteří opravdu dělají to, co ve filmu hrajou. A tebe co se sjeřte? Da ničeho osobně nedržit. Je to příběh mladé začínající pečovatelky, která během své první noční směny v domově důchodců je konfrontovaná s úmrtím jednoho ze svých klientů a s problémy, které s takovou smutnou událostí souvisejí. To je strašná práce tohle. Geneze byla taková, že jsem slyšel příběh mýho kamaráda, že pro tělo zemřelého si přijedou dvě pohřební služby. Nám volali taky. Na základě tady tohohle jsem ten příběh obalil ještě dalšími příběhy. Za téhle zmatky můžeš. Má takové tři roviny, jedna z nich je taková tragická, jedna z nich je taková groteskní a jedna z nich je, řekněme, mystická. To jsou kšefty, co? Rituály jsou krátký film o dvou klucích, který hrozně touží někam patřit, tak se rozhodnou, že podstoupí přijímací rituál do gengu. Dělali se, že to obsahle to bude. Film je inspirovaný článkama v médiích, na který jsme narazili se scenaristou Lukášem Čičelim o tom, že se nejenom v Praze rozmáhají dětský gengy v poslední době. Ty vole, nahec. No a to nás inspirovalo, že si myslím, že to je skvělá výchozí situace pro takový krátký film. Dělej, zapal to! To, co se děje v tom filmu, není přímo skutečná událost. Je to inspirace volná, ale není to žádný konkrétní příběh. Dobrý vole. Český lev 4. března na ČT1.